Dobrý večer vám všem, jsme tady zpátky u Risen trojky, snad to nemůžu zvyknout to říkat. A mrkneme se tady po tom ostrově, co tady vlastně všechno je, tady vidíme nějakého mrchožrouta. Takže to konečně teda v češtině. Já jsem to předtím trošku nevychytal, protože... Oj. Dokonce teď jsou trošku větší problém, než jsem čekal. Ale no tak, já si chci vykodrcat odsát nějak, nevím jak. Uj. Monci, pomoz mi! No. Tak tohle bude hodně zajímavý. Tak, mám tady dvě kýty. Jevo mě uzdravuje vlastně, protože tady už uzdravuje Bones. Proto jsem si to splet v té dvojce a čekal jsem, že bude healovat taky a tam se nic takového nedělo. Tak to jsem nevychytal. Budeš se dlouho stekat? To je takovej hajzl! Výborně. Výborně. Aha. No, prostě předtím už jsem byl silný. Jako vlastně, co jsem jako schránka, jako tělo bez duše doslova. Tak ho to už není ono. Tohle bude zajímavý. Ještě žere se mnou. To je taková výhoda. Jsem fakt čekal, že to bude jednodušší. A co se dá dělat? Každopádně tady se pozbírám nějaký luťando. To je vždycky důležitý. Ale tam dole něco je. Oh, jaký šňapavec. No, vzhledem k tomu, že už předtím jsem s ním měl trošku problém, tak teďko to bude hodně zajímavý. Nicméně nějaký způsobem se tam určitě dostanu. Absolutně ale netuším kudy, takže já to tady se skáču. Doufám, že Bones půjde za mnou. Jo, Bones je šikovný chlapec. Výborně. Hlavně ho nenechat zaútočit. To se tady chrání nějaký vajíčka nebo něco takového. Naštěstí má tak pomalý útoky, že já to stíhávám jakž takž ubíjet. Pokud se teda nerozhodne, že udělá nějaký rychlý movement, to bylo hodně špatný. Výborně. Střecha nakonec byla úplně suprová. Krásně na tom je, že tady vlastně používá klasický seky, jako. Co to je? Skalní pavouk? Kde se tady vzal? O, boha. Ještě navíc ani nejde vylutit, to je hrozný. Nůž, vítečně. Spousta nožů. Jako to asi, že to jsou asi vrhací nože. Nebo to jsou díky? Těžko říct. Každopádně za to loot to určitě stálo. K trojce se určitě ještě vrátím, protože je zamčená, je nám žádný paklíč. Ale co mě docela uchvacuje? Bejk, kanec. To byla taková divná střecha. Kanec, to byla střecha. Jako dobrý útoky náhodou. Tady ložisko nefritu. To zatím teda nemůžu ani vytěžit, protože nemám jaksi jak. Spíš tračím. Jako tady už si s tím šermem dali trošku záležet a už tady prostě funguje s tou zbraní víceméně tak, jak by s ní fungovat měl, což je hodně moc dobře. Jo, to je vlastně ta druhá strana, jasný, už to chápu. To je po zase nějakým vrchožrouti, to nějací vrchožrouti určitě, jak je znám. To by jinak nebylo úplně vončo. Nicméně, v tomhle díle se určitě dostaneme s krabího pobřeží. Mám trochu problém to přeložit. A podíváme se dál. Já mám takový pocit, že první cesta vede tuším na Antigu, ale nejsem si tím úplně jistý. Možná nás taky to zavede někam úplně jinam.
Protože je to de facto na stejné mapě, jako byla ta předchozí hra. No stejný, je podobná, jako nějaký podobnosti tam jsou, tak. Já asi budu ještě odvážný člověk a podívám se na ten ostrov, protože mám pocit, že tam je první kus do sbírky. Tady ještě určitě něco bude, já to úplně cítím v kostech. Tam bude zamčená truhla určitě. Jo, no jasně, zamčená truhla. Ale je tady zlato vedle truhly. Jako, prostě jsou věci mezi nebem a zemí a tohle je jedna z nich. Prostě zlato leží vedle truhly. Tím líp, jako je zamčená, takže kdyby nebylo, tak bych měl asi smůlu. Tohle je ta jeho sloup. Jak bych se opřel, že sloup? Kocápka, šalupa, tyjo, nevím. Uvidíme, jak to přeloží vývojáři. Levý shift, rychlé plavání, umí kraul, wow, hezky. Tak, krabíky známe. Bonce, kde jsi? Dobrý. To je důležitý. Bonce, ale jako, prosím tě. Tak buď útoč, nebo mě healuj, nebo něco, ale... Výborně, krep je na zádech. Byl na zádech, malou chvilku. Naštěstí tady už mu stačí de facto jenom nějaký útok. A on se překotí, že už do něj nemusím kopat. Hua. Tak, mušlička, mušličky mám rád, mušličky jsou dobrý. Se tak můžeme vlastně podívat, že jo, jestli... moment, běžné věci. That's lucky. Z první, jasně. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Done. Raz, dva, tři, čtyři. Alright. To z každý pátý? Jo, z každý pátý, výborně, to je dobrý. Takže zjevně tady daleko víc šikovný škeblí, který umí vyrábět asi škeble rychleji a lépe. To bych teoreticky mohl stíhat, to jsou základní nepřátelé. No, tak asi to zjevně úplně nestíhám. Bonci, mohl bys mě ale vylečit. Bonci, použij své velmi mocné vůdu. Ne, kašle na mě, totálně na mě kašle, vidíte to? Bonci už je ale na čase. Nicméně pohulka byste mohl zvládnout, to je už je pralesní typ. Jak byl tam ten skalní, tak to je ten druhý. Mimochodem víc jich tuším není, těch typů, takže to je taky dobrý. Tady jsem vyhnožil krabík. Bonci! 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 Víc! Bonci víc? Nemáš manu. V této hře není mana. Bonci healuj. Já jsem z tebe nervózní. Ne, jako vážně, bez srandy, já jsem z něj opravdu... Co dělá ten krab, pro boha? Ještě mává... No to je jedno. Bonci, ale... Děkuju. List prsteníčku. To je jako fakt čtu dobře? Co dělá list prsteníčku, mě zajímalo. Užitečné. List prsteníčku, jednorazové použití, regenerace zdraví. Zlodějské schopnosti. Jistě. Výborně, takže další škeble, jako prachy do začátku budeme nutně potřebovat. Jinak, trošku jsem přemýšlel mezi nahráváním, protože pár dní přece jenom mezi tím uplynulo. Jakým způsobem já to tady pojedu? Jo. Mám nějaké dovednosti. Pojedu to primárně teďko šerm. A tuším, že odolnost, jsem si říkal, malinko do zručnosti. A potom se vrhnu na mysl a magické umění, kdy mysl teda mi moc nepomůže, ale trošku to přece zkusíme. Takže začátek pojedu do šermu. Zkusíme rovnou trošku odolnost.
a trošinku zručnost. Pak jdeme zase, šerm, šerm. A další aktuálně nemůžu. Takže ano, tohle potvrdíme, měl by jsem být na tom trošinku líp, ne o moc, ale trošinku jo. Bohužel, buď mě tady healuje jenom když mám, si dělají srandu. Jenom když mám méně než 50% HP. Oni jsou ale rychlí, tam si hajzlové. Absolutně nevidím, kam útočím. Dobře. Bum! Srdečeka, vykrájím z pistole. Bum! Vedle. Aj, to jsem nečekal já. Výborně, a ten druhej? Mrtvej, výtečně. Z nich kolka mě nepadá, což si takový nemilý, ale tak co se dá dělat. Možná nemám ty správné nástroje. A pak se podívám ještě nahoru na ten ostrůvek. To je zatím 11 minut, to je ještě dobrý. Čekal jsem horší čas. Já jsem teda čekal, že budu slabonky za začátku, ale že až tak. Je bonce, výborně. Tak, písečního ďábla by se měl být schopný zvládnout. Dva nevím. Ten se tady chystá. Zkusím být rychlejší. Mrtvý, výborně. Opět bohužel nejdou lutovat, tam ty jejich tykadla už se nepoužívají. Ostrůvek. Ten vypadá pěkně, na tom něco určitě bude. Já typuju, že tam budou nějaký potvory. Který člověk jako nechce úplně... No tak... Bonci, to je dobře, jsme si prohodili meče. Já mám takový pocit, že ten můj meč není tak dobrý jako ten tvůj. Výborně, trefa. Já chci, aby mě ten von zléčil, ale on prostě na mě úplně kašle. Moment. Ono z nich jde něco dostat, neke. Jo, to je ten lurker, ten určitě něco chrání. Nope. Tak boss mi sice léčí, ale je to protplatný. Aj, aj, aj. Ven, ven, ven. Nope. Nope. Tyjo, nech... Proč mě nenechá bejt? Proč se nenechá v klidu zabít? Bonci, děkuju, konečně. Máš pomáhat mě, když už jsi mě oživil, tak mě máš zachránit. A ještě jsem minul. Kdyby on ještě není mrtvej! Teď je teprve mrtvej. OK. Tyjo, tak a to jsem si myslel, že mám hodně jídla, no nemám. List o stříže, tak tam je ten překlad více méně jasný, k čemu to je. Oni to nemají ani žádnou truhlu, prostě nic. Ty střižli dvě škeble. Ne, ne. Tak tohle je hodně nemilý. Nicméně já se ještě podívám na ty písečný ďábly. Protože pokud se z nich něco sbírá, já jsem nedával pozor, co se mi z nich sebralo. Teoreticky by měli tu ještě někde ležet. Ne, tak z tohohle není nic. Možná z některých. Taky varianta. Nevadí, vyzjistíme. Já už si to fakt moc nepamatuju. Tuto hru jsem hrál sice několikrát, ale... Ale je to fakt trošku díl. Hele, další. Tam je nějaká opice. Bonci, můžeme zatím vyléčit, místo toho, aby se tady jenom čuměl jak puk.
To je stylové, vzhledem k tomu, že jste dneska hrál hokej. Drapata opět se, no ty mi teda zřejmě dělají taky trošku větší potíž než ty předchozí. Nebo než mému předchozímu já. Tak, nějaký Luťando? Ne, jako fakt ne, jste si jistí. Já bych chtěl. Škeble. No, tak písiční ďábly nejdou. Tak tady máme nějaký želvičky. Z těch je maso. Takže určitě. Doufám, že se z toho nepozracím. Tak všichni víme, tak škeblí maso není zrovna, jak to říct. Příznivé pro žaludek. Nazdar! Au, no. Žádný útočení na mě. Mohl by si trošku víc léčit. Děkuji. Já ho tady odtlačím až do moře. Vrát se zpátky do oceánu. Výtečně. Tak, budeme mít jeho jazyk. Tak bohužel musím se skočit až k němu, to je škoda. Ty má hroznost potřebuji jídla, to je úplně neskutečný. Jo, teď mě léčíš, teď, zrovna teď, když už to nepotřebuju. Nevadí, každopádně hlídal tady houby a hlídal tady ložisko nefritu, které mi opět k ničemu. Nefrit, Jade je nefrit, předpokládám. Pamatuju si to, doufám dobře. Tak, tady někudy. Někde tady, nevím kudy, se šlo nahoru. Fakt nevím kudy. Takže to bylo chvilku hledat, ale nahoře určitě něco je, prostě o tom vůbec nepochybuju. Protože jinak by ten ostrov nebyl takhle... Řekněme nepřátelský, no to pokus to stálo. Tohle možná ten vchod tady vzadu. Tam podle mě tam bude zamčená truhlička. To je takový něco, co bych čekal. Ale kytí, výborně. Zlodějská máta. Wow. Jo, tak nahoře bude zase nějaký lumpík. Dobrý na tom je, že tady člověk může začít, jakoby ten souboj z větší vzdálenosti, on se tam prostě dokrokuje. Což je paráda, jako. To vymysleli fakt hrozně moc dobře. Tak, výborně, máme tady mrtvolu mrchožrouta. Kdo je teď mrchožrout? Ha! Uj! Si zaslouží možná i save. Ono se vlastně dá krejt potvorám. Tak kdo půjde první? Oba, jak jinak. Nope, žádný takový, ne, nehodlám jít dolů. Výborně, zatím moc nestíhá. A už stíhá, to je špatný. Výborně, bonz to... Aha, dobře, takže kryt se nedá. No. Tak, tady se někdo sušil prádlo zjevně. Tam ten určitě spadnul někam dopryč, takže toho už asi nenajdu. Ale to nevadí. Máme tady nějaký syrový rybky. Teď ty rybku jenku zbaštím. Voda teleportační kámen. Tak. Já vím, že teleportační kameny fungovaly luxusním způsobem. A sice, že postava... jak po to fungovalo? Takhle ne, inventář, kouzla,
Ne, vybavení, ne. Všechno bude někde na konci, ne? Teleportační kámen, moment, ten se na něco, ten se někam dával. Ten se někam do něčeho dával. Já už nevím do čeho. Tvrzený krabí krunýř. Jo, to je ta sbírka, jasně! Já jsem věděl, že tady něco bylo. Počkat, postava. Jo, to je ono. Odolnost na střely. Mě to sice k ničemu, ale to nevadí. Prostě tady někde na ostrově, je místo, kam jde tenhle ten teleportační shooter vložit. Já si fakt nepamatuju, kde to je, opravdu ne. A hádal bych, že je to někde na pláži, tu jsem teda ani moc... Auč. To jsem ani moc neprolejzal, ale někde to tam určitě bude. A nebo je to shooter, který použiju v dalším, na další mapě, to je taky varianta. Já se každopádně ještě podívám tady. Dobře, můžeme jíst během plavání, to je dobré. Obrovská výhoda je, že tady nejsou žraloci. Škeblička, super. Syrová ryba. Škeblička. Bude moc ceny, asi nebudu. To je můj hrob, prosím pěkně, tady jsem ležel v pokoji. A hele, levná pálenka, grok. Grok, no výtečně, to jsem úplně přehlíd. Tohle je další cesta nějaká. Já si myslím, že to je možná ta cesta, která vede k tomu chňapavci. Tady už tam teda není. Nicméně tady po cestě ještě tohle. Ba ne? To vede ještě dále někam do vnitrozemí jinam. Takže to určitě ještě taky vymlátím. To je netopír, jasně. Tady jsou netopíři trošku horší. Tak pojď. No to jsi mě teda moc nevyléčil. Bonci! Je pozor, bonci už vlastně používá ty silnější útoky. Já jsem na ně úplně zapomněl. Tak, ptáka teďko nevidím, ale moment. Hele, můžu je dělat. Dobrý je to. Jo, tak tady je ten brchožrout. Super, vylečen. Houba, super. Vypadá nějakou jeskyni. Ale no tak. Končit, nechci si se upovídat teďko. Vidím nůž, vidím grok. Měšec, grok. Kovářský kladivo, to se taky bude hodit. Tak. A zlodějští mistři. The legendary home once drew up a cunning plan to break into the royal palace. He used all of his skills to devise it. When the Inquisition got its hands on the plan, the governor of Puerto Sacarico decided to hold on to it for safekeeping. That plan could be useful. Jo, takže důmyslný pán, to je další část sbírky. Ten princip funguje teda zjevně úplně stejně jako ve dvojce. Je stejně neskutečný, kolik jsem toho za ty roky zapomněl. A fakt jsem si myslel, že prostě půjdu úplně najisto. No, co se dá dělat. Každopádně, tady už toho moc nevymyslíme. Ten teleportační mechanismus tady teda zjevně není. Není to dokonce ani oheň, jak který bych si mohl udělat jídlo. Tady se malinko teda vybůstím ještě. Bonci, pomoc! A
Ale neútoč na mě, když chci útočit já na tebe. Tak to byl ten silný útok. Taky. Výborně. Tak použijeme silný útok ještě na tohodle. Tak no to už to nestihneme. Na želvu! Yes! Bejk s otočkou, Ježíš Maria, tohle kdyby dělali kluci u mě, tak teda nevím, co bych. Vím, co bych jim na to řekl. Nevadí. Pojďme si ještě tady nahoru. Podotýkám, tady jsem nikdy nebyl. Jsem úplně jako nikdy nevšiml, že to, co tady je. Mrchožrout! A silný útok! Výtečně! A jeden! A druhý! On to do mě kope zezadu. Auč. Výborně. A silný útoky a berem to tady úplně totálně. Uhu. To jsem byl já nebo Bones? Já si myslím, že asi Bones. Achievement. Výborně. Tak tady vidím nějakou podezřelou kyti, tady určitě sebrat. Krvavý kořen, ano. Nějaký pocit, že tam na nic moc není, ale tak. Lepší než drátem do voka, že jo? Samozřejmě. Tak, tady jde někam seskočit, tady vidím truhličku. Vypadá jako manová houba, ale bohužel. Kde byla ta truhla? Kde byla ta truhla? Tamhle byla truhla, už ji vidím. Hop. Hop. Zamčená, safra. Tohle je prosím pěkně to prvotní, tam jsem se mohl dostat úplně na začátku, to už jsem teda nevychytal. Nevadí. Každopádně vytrapem se nahoru, tohle jsou přesně místa, kde se dá vydrápat. Bones to předpokládám zvládá taky. Tak, tím je ale tenhle ten ostrov, troufnu si říct, totálně... Ještě ne. To jsem teda vynechal, pěkný kus. Ale nekusej do mě, hajzlíku! Bonci! Bonci! Ježíš ty... Nope. Bonci zabíjí je! A mě se vykašli. Dobrý je, že oni měli docela dost času, aby jsem prostě fucking naložil úplně totál, jo. Teď teda ne, protože jako jsem se netrefil, ale normálně to jde. Jako třeba teď. OK. Bonci, ty jsi ho ještě nezabil? Tak, tyjo, co si neudělám sám, to nemám, to je hrozný. Tak, druhá mrtvola, výborně z toho je další maso, protože maso je nutné. Tady jsem čekal, že něco bude v tom křoví, ale bohužel nic. Tak trošku to posprintujem. Jo, aha, to je jenom ta horní cesta. Ne, není? Není. Kam jsem to došel? Jo, aha, jasně. Ono to vede ještě tudy. Tak koukám, že krabí pobřeží je trošku větší, než jsem čekal. Trošku vodost. Nicméně to mi vůbec nevadí, protože prozkoumáváme nové končiny, já se tady tím, to je tutorial oblast, jo, takže já se tady tak nějak učím na těch nejslabších nepřátelích, jak se má fungovat. Výborně. Tak si jich ucouvnu, to je špatný, aha, takže na ně ne. Na ně se teda musí klasicky, zjevně. Tak, trošku slovačka. Tak ne. Ten už tady couvá do hor. Aj. Tak, trošku ho tady dotuníme. Auč, já se trošku bojím, takže se trošku zdekuju. Výborně.
Tak, on si mě opět vylečí určitě, že? Bonci. Ty hajzlíku. Ale tady to vede ještě nahoru a to vypadá jako slepá ulička, takže do té jdeme jako první. Bonci, ty nemáš manu. Ty nemáš, co by si tím mohlo dobíjet. Děkuju. Opička. Mňaf. Je z ní něco? Není z ní nic. Je z ní 10 slávy, výborně. Sláva je důležitá. Což mi přivádí k myšlence, že už bychom se mohl taky malinko do upgradenout, abych to dostal trošku sem a trošku sem. To by zatím mělo stačit. Ano, potvrdíme to. Tady máme nějaké opičky. Ty tady určitě něco budou chránit. Je to úplně jasný. Neutíkej mi! A ty po mě nehází kokosy. To se nedělá. Háze kokosy po lidech. Kde jsi to viděla? Tak hází ta druhá, no, tak jsem si moc nepomohl, ale... Aj, nemlať mě. Nemlať mě. Já chci tyko na tuhle. Tak, výborně, mrtvá. To jsem nestih. Tady to přepínání mezi těma nepřátelama malinko komplikovanější, než bylo v jedničce. Byť je víc intuitivní, ale musím se na to prostě zvyknout, to je celý. Ale ono to půjde, ono to půjde. Ale to vypadá na jeskyni. Ne, tak jenom krvavý kořen, ale nevadí, bude se hodit časem. Takhle, hodil by se víc, kdyby se měl vůdu, ale nevadí. Tady bych čekal, že bude nějaký loot. Bohužel je tu velký prdlajs. Nevadí. Vrhneme se další cestou, ta další cesta nás zavede někam sendle. A jo, další opičácí. Výborně. A pojď, a jdem, a silný útoky, a úplně mocně. A ta opice se z toho úplně až tady v okotí. Výtečně. Tak, tady jsme tady zlikvidovali krásně pár opic. Dostali jsme se k propasti, což není úplně dobrý, takže ještě tudy má. Tak jako čekal jsem, že tady strávím míň času, než půl hodiny. Bonci, můžeš mě prosím vylečit? Děkuji ti. Můžeš mě vylečit víc? Děkuji ti. Mrtvá opička, výborně. Mrtvá opička, dobrá opička. Na to získávání slávy je to super, tady je to fakt safe a bonus je dobrý, jako v téhle hře. Já jsem to fakt šíleně plet, jako s tou dvojkou, ale jako tady ho má opravdu rád, protože je neskutečně efektivní a účinný. Trochu účinnější ještě je Chany, takže to jako, ta je ještě lepší. To healuje častěji, při nejmenším. Aspoň tak, co si pamatuju. Nepadej! Co se dá dělat? Přišel jsem o maso. Může si zlepšit mysl. Může zlepšit magické umění. Výborně. To znamená, že to ještě nestačí na to, co jsem měl předtím. Vidíte, že ty útoky, ty silnější, já jsem na ně úplně zapomněl. Jako... Já, kdybych je použil už v jedničce, to, možná někde mi to psalo, ale prostě. Já taky čtu tyjo, 50% stěží toho, co je psáno a samozřejmě to podle toho vypadá, jo, tak tady je prostě obrovský strom, jenom není tam, ne, není tam oříšek. A tady se dostáváme do míst, kde už jsem teoreticky byl. A jo, protože tady byl ten mamlas. Jasný, hele, ještě jsem tady nechal vrhací dýku, zlatou minci, vrhací dýku, tebe nechci. Zamčená truhla, zlatá minci. Mísa, aha. Já mi se povím, že to je nějaká houba. Ne, počkat, tady jsem nebyl. To je nějaký jiný. Jak tady vidíte, jak se vyplácí, že člověk prostě projíždí úplně všechno. Ona ta hra je v podstatě tak stavěná, že pokud člověk projíždí opravdu všechno,
Tak z toho má neskuteční benefity. Tak a tam doprava už jsem šel, takže dobrý. Tím pádem je to tady opravdu hotový, tady ještě tady ta houba. A jdeme teda plout na jižní pláž, tam už asi nechci aktuálně, bo já nevím, co bych tam dělal. Můžeme se podívat zpátky na tu blbost, na tu jeskyni, ale jako není proč. Žebřík, jo, aha, tam se dá jdou, jasně. Takže bonci, kde nejdu ty čaroděje? Jasně, pokročení v příběhu, protože mě oživil a jenom prostě čarodějové mi můžou pomoct prostě dát tu duši zpátky do mýho těla. A že je na to třeba jako čaroděj a čím víc čarodějů, tím líp. Takže, kdo vlastně si, jako tomu nechci říkat, protože já vím, kdo je. Možná bych s tím ztratil duši, já to nechci, nebo jakoby tam to je na plus a minus. Kde je Patty? To je dobrá otázka. Where is Patty? No longer on the crabbed coast. She sailed to Takarigua. From what I gather, she's hunting the one who sold her the treasure map. I guess it won't be an amicable encounter. Do you know anyone on Takarigua? Just the old lighthouse keeper Jack. But I have no idea if he's still alive. Toho znám, ten je dobrý. Jo, dám to. Who are you exactly? I'm Bones. We met before, several years ago. But in the state you're in, I don't think you'll be able to remember that. I used my paltry voodoo skills to awaken your physical remains from the sleep of death. The last person I tried it on wasn't so lucky. That's another story. I'm impressed they worked at all. And that you're now more I'm the only friend you have left in this desolate place. To asi jo, je teda fakt, že Bones ze dvojky tak byl prostě takový nedoživý, takový chcípák. Od té doby teda fakt značně zmužnil, ale jakože značně. A vlastně charakterově už prostě není takovej rapl, no, ne rapl. Takovej debílek, no, prostě to nejde jinak říct. Ale už začíná být jakoby fakt užitečný a už to má trošku víc srovnaný, prostě už je vidět, že jak měl rozpolcenou tu duši a tělo, takže už trošku srostlý víc k sobě a je to tak nějak jako na pohodu. Takže jako super. A je to jeden z těch silnějších charakterů jako v téhle hře. At least you used to be one. You were a member of a pirate association that was once very powerful. The Council of Captains on Antigua. Admiral Alvarez has been leading the council for many years. He sent me to look for you. He was concerned about his protégé. Mě teďko tak došlo. Dík vlastně. Já nejsem ten bezejmenný hrdina z jedničky a dvojky. Já jsem jiný bezejmenný hrdina. Já jsem vlastně Pettyn brácha. Aha. How did you find me? Takže vlastně ten Bond se nezná. Every rogue on the South Seas knew that you wanted the treasure of the Crab Coast. No, you had better give the old sea dog a hand. Admiral Alvarez has a problems on Antigua. The existence of the council is at stake. No jasně, s tím jeho kodexem bláznivým. Povídej. Speak. I had a dream. Don't you start. I saw an island and fog and blue coats, many of them. I'm sure this means something. We should look into it. What do you think? Mimochodem, tohle se tuším odkaz na DLCčko. Where is this island exactly? Well, I'm not really sure, but I've got a feeling about it. Well, at least you're optimistic. Absolutely. Take a look at your sea chart, and then go straight ahead. Fog Island, here we come.
Ah, I just remembered something. Nohavé návrhy. Oh my god. Let me guess. Sailing is not your thing. What? No. What makes you say that? Your face says it all. Very funny. Have you ever heard of the Isle of Thieves? Yep. I've heard the island is overrun by gnomes. Yes. And do you know what that means? Jafar. I should watch my gold. Exactly. But that wasn't what I was getting at. Apparently goblins landed there recently. And? And that means trouble. Our route permitting, we should stop and set things right. After all, there's bound to be some loot. Then I'm in. Aye, aye, Captain. Ok, jdeme na ty čaroděje, poslední otázka. There are powerful sorcerers on the southern seas. Some of them are spiritual leaders of communities. But make sure you find yourself a strong one. They will help you regain your spirit. Jasně, takže prostě mám na výběr tři mágy, ke kterým prostě můžu získat příslušnost k některý z jejich frakcí. A tím pádem prostě mi spojí moji duši, jasně. Takže, kde přesně sedí mágové? Mezi domorodci jsou zase mocní budou kouzelníci a nehodil by se nějaký druid? Mimochodem, z celé téhle série, schválně mi napište do komentáře, pokud víte, jak se jmenuje jediný druid v celé téhle série. Není to až tak těžký zjistit. A já se nebudu ptát, co kde je, protože... I need a druid now. Ne, on to řekne určitě. Sakra! Tak nic, beru zpět. He's supposed to be the spiritual leader of the demon hunters. They are extremely powerful dark warriors with their own kind of black magic. I'm sure they'd help you. To nepochybně. Where are the exiled mages? As far as I know, they've settled on the Thunder Isle of Tyrannis. They're digging up the island of gnomes, searching for small magic crystals. And only the mages know what they'll be used for. No, možná i já. The natives are powerful voodoo sorcerers. That's true. The tribe that you should find most interesting lives on the island of Kila. Strong warriors. Kila je nádherný ostrov. Mighty shaman. Pretty powerful voodoo. I should think you'll find what you're looking for there. Prý poměrně silný. They lost their supremacy on the southern seas long ago. But the sugarcane plantation on Takarigua may still be there. I'm not sure the bluecoats can help you, but who knows? I think you have enough information to find a powerful sorcerer now. You must decide where you want to go for help. OK, takže to by bylo všechno z toho rozhovoru. Trošku zdlouhavýho. Jdeme teda ke kormidlu a vyplujeme, no kam vyplujeme? Kalador si nechám nakonec, protože ten je za prvý poměrně těžký a za druhý vlastně k něj se chci přidat, takže abych potom nemusel cestovat tam a zpátky. Ostrov zlodějů se nás zatím netýká, tam poplujeme někdy díl. Antigua tu si taky ještě počkám. Takarigua zní jako dobrá volba, Kila. Mlížný ostrov taky počká. Kila nebo Takarigua? Asi Takarigua, začneme klasickou cestou. Víte, co mi chybí? Chybí mi Taranis. Aha, ten je tady. Ten je jednoduchý, docela pěkný. Není tak velký, ale ne, začneme asi Takariguou. To bude asi nejlepší. Tady byla ta truhlička v té pagodě, co tam byla. Nebo to není pagoda, já vím, ale altánek divný, nebo nevím.
Tak. Naše lodička. Obrovská loď za náma. Takhle. The reason Alvarez wants to see you. Ghost ships. I've seen something like them before, but that was a dream. No, this is no dream. It's Crow. Tak to byl Crow. That cutthroat. But he's fucking dead. He's returned from the underworld and he's boarding every ship he comes across with his cursed fleet and minions. Underworld? We've got to get away. If they find us, we're done for. Ano, po světě je velmi zajímavé místo. Každopádně tohle je teda ta Karigua. Tady maják s Jackem. Ta mapa je kupodivu velmi podobná dvojce. Tak, a... Bonci... You look terrible. How about you lie down for a few hours? Next time I see a bed, I'll use it. I hope so. No, poslat tady jaksi není. Co udělám s tím krystalovým portálem na Krabím pobřeží? What do we do about that crystal portal back on the Crab Coast? Crystal portals form some sort of bridge between our world and the underworld. The underworld's where our spirits go when we die. It's a different plane of existence. Those who go there rarely return. Jo, to byl tam ten portál, jasně. Ten, ze kterého vylezla ta potvora. We have to destroy them. Absolutely. We could try a cannon. Go on. But it's a bad idea. Those portals are unpredictable. They'd probably just spit the cannonball right back at us. I'm not an expert. Ask a sorcerer. To víme, jak získal zpátky svoji duši. Za to jsem mohl já. How did you get your spirit back? That was different. Spirits found their well-deserved peace on Skull Island, but the island disappeared as if the earth swallowed it up. Jasně. No, nebloudí. How's that possible? I haven't the foggiest, but we need to be careful. Power in the underworld is reaching out with claws to the world of the living. And it's no friend of humans for sure. Takhle, jednoduše, když se budu chovat jako absolutní debil nebo jako někdo hrozně hodnej, tak mi bude přibývat duše, což je super. Come on. Sure. A máme to někde tady duše. Zatím jsem neutrální, ale prostě můžu jít jakoby do toho pozitivního, ono mi to dá nějaký benefity. Jiný benefity by mi to dalo, když bych šel do jakoby zlýho. Ale popravdě já už si nepamatuju, jaký ty benefity jsou, takže jako bohužel, to vám teďko neřeknu. Časem se to určitě dozvím. Nicméně, co to je? Budu panenka. Popouští let plus jedna, výborně. Jacku, nazdar, ty stará vojno! Já ti to tady ograbuju trošku, jo, s dovolením, nevadí ti to, určitě ti to nevadí, mi to jasný, že ti to nevadí, bodej by ti to vadilo. Tak, tady trošku masíčka ze želvičky. Škebličku, tak, tady teprve se můžeme pokecat. Nazdar, Jacku, ty stará vojno! Finally, somebody called for me. I thought I'd been forgotten. Aha. Nobody sent me. Damn. I was hoping somebody would take care of the two soldiers up there. The vermin from the Inquisition just took my lighthouse. Even the pirates had more honor in their bones. To souhlasím. I'm looking for a pirate called Patty. Patty? You're not talking about Steelbeard's daughter. Přesně tu. Exactly. You know her then.
she was here a while ago, but didn't stay long. As far as I know, she sailed to Kila with a gang of pirates. I hope this will help you in your search. What can you tell me about Takarigua? Trade was flourishing when Governor De Fuego still ruled Puerto Sacarico. Now it's occupied by that damned Inquisition. I'd love to know what's going on in Puerto Sacarico. The last news I heard was none too happy. Sounds like they'll lynch any stranger. No, to bude zajímavý. Takže tím pádem... No, aby jsem mohl teoreticky slíknout ty dva, nějaký hadry by možná mohly být. Didn't pirates used to be on Takarigua? They're all gone, or dead. Their hideout in the east was utterly destroyed. Nobody goes there anymore. The shadows control the land now. Taková to byla hezká vesnička. A stranger the Inquisition want to string up. Well, I don't know much about him. He's supposed to be in league with the mages. The soldiers won't be pleased to see that. You should hurry if you want to save his backside. Protože magové se ukázali jako nepříliš efektivní v bojích proti titánům, takže prostě byl trošku odsunutý bokem. To, co se musí starat sami. Já myslím, že tohle se asi nepotřebujeme vědět. To už zbytečně natahuju akorát a nic moc z toho. Tady vidím nějaký zlatý list. To je zlatý jetel, OK. Dobře. Čuník! Bylo se nevidět čuníky. Nazdar! Ty silný útoky jsou parádní. Jakože fakt parádní. Tak, mrtvá divočáka, máme z toho nějaký maso, bobulka, paráda. Tak, a jdem se podívat nahoru na ten maják, určitě safe. Ohnivý květ, tam už taky nevím k čemu je. Ty, já už si to vůbec nepamatuju. Ano, to přijde. Tak, tady máme ty dva pobudy. Hey, civilian. Hello. Are you lost? I'm just having a look around. You can't just look around here. This is a war zone. Jasně, proto tady sedíš u ohně, jo. Kapsářství, tak na to teda fakt nemám. War zone. It seems so quiet and peaceful. Really? And look further to the east. I'm telling you, there's all hell loose over there. So what are you doing here? Why aren't you in the east? Because Tanner gave Jack the lighthouse keeper a good ass kicking. Let him deal with it. You seem to take your orders seriously. Don't do a job that others could do better for you. Až na to, že no, vlastně tato postava nebyla inkviziční, sakra. Já se to musím zvyknout. What are you doing up here, other than guard duty? Seeing to my retirement. What? That really gets you thinking, doesn't it? Think about it. I'll figure you out eventually. Enjoy that. But just so you know, you have no business loitering about below the lighthouse. Krásně popsaný zlodějský zmetek. Put that thing away. Yep. Přesně takhle to vypadá. Nope. Nestřílej na mě. Hey, stop. Nope. Je docela silné, jo. Kurně. Ježišmarja, oddělejte tam toho parchanta. Jinak vidíte tady takovou tu blbost, co je tady dole? Neútoč na mě, hajzle jeden. Výborně. Tohle je přesně to místo, které já jsem hledal na tom krabím pobřeží a nenašel jsem ho.
Já ho chci... Jo, už je doražený. Ne, není. Náušnice válečné bohyně. To zní velmi dobře. Nicméně, tohle je důležitá věc. Tak. Použil jsem teleportační šutr. A to znamená, že... aktivoval si místní teleport. Pokud se budeš chtít někam teleportovat, označ cílové místo na mapě ostrova. Čili... tohle je jeden. Jo, a jde to prostě navíc. Jo, většinou tady těch portálů bývá jakoby víc. Je to obdoba toho, co vlastně bylo předtím, takže asi tak. Co, jako vy nejdete nějak jako už... škoda. Reach, ten se bude hodit nepochybně. Tady se opečeme nějaký maso, to definitivně potřebuju. Tak co? Bugger off, eh? Uraženej? Se ani nedivím. Ale on jde zpátky, jako, to je taky... To je taky špatně. Kde je? Pojď. A tady vidím nějaký lebeční květ. A to je malinko proběhnu, truhlička zamčená. Musím získat paklíč. A bystré oko, tady je, co to je? Kouzelný svitek, výtečně. A kouzelný svitek na páčení zámku. Dvouhlavňová brokovnice. Já tyhle si zbraně moc nemám rád, já si nechám tu pistoli. Hey you, report here, on the double. Do you really think you can cheat your way through here like that? Wanna try being a bit more polite? Don't you get smart with me, shitbird. Or you'll end up like Jack, the lighthouse keeper. Can you... for the right. Ještě bude učit. to si děláte srandu. A s nemrtvým větší zranění nebo zastrašování. Nechci ani jedno. What do you want? That's better. Grab a broom. I want you to clean this pigsty of a tower till it shines like a new pin. Sweep your own fucking shit up. I don't think you know who you're talking to. Now will you kindly get down to work? Maybe your father didn't thrash you soundly enough. Is that it? Watch your tongue or you'll be in trouble. Těším se na to. Has someone ever given you a proper kicking? You're just asking for it, aren't you? A wimp like you doesn't have it in him. To se píše, mám. I'm thinking, I might smash your face in. You? Klidně. Nestíháš. Zatím nestíháš. Zatím furt nestíháš. Furt nestíháš. Furt nestíháš. Tak to bylo ofous, to bylo hodně ofous. Výtečně! Yes! Krásný finishing movement. A tohle mě baví. Já bych chtěl sejmout úplně, ono to nějak nejde, nevím proč. Tak co? Head is pounding. Fuck the fuck off. Your own medicine often tastes the worse. Oh, spare me your clever talk. Výborně. From now on, you will do whatever I say. Alright? Alright, okay. Calm down. Takže vypadně z majáku. You are now going to make the lighthouse spick and span. He who's dealing with an injury doesn't have to worry about the insults. Come on. I want to see the dust rise. I knew I should have stayed in bed. To jsi měl. No.
Tak to, ale to jsme se jich jako nezbavili, to je furt ještě blbý. How many of you? Most of the unit is in Puerto Sacarico. Some fresh meat and Commandant Sebastiano, but not many are left. Sebastian. But we're well rid of them. Raw recruits just don't have what it takes. Já ale furt teď nějak nevím. Starobylé znalosti tebe nutně potřebovat, takže ty určitě nebudu dávat pryč. Opouští let, ten je super. Mapa pokladu, to je ještě lepší. Tak, tady máme truhličku, ta truhlička bude určitě jako super. Holby toho denní. Kompromitující poznámky. Počkat, moment, to mě... To... teleportační shooter, výborně, druhej. Já ho úplně přehlíd. Našel jsem tvůj deník. What? You're not permitted to snoop around the tower. Just wait until I tell Tanner. Tanner already got what was coming to him. So you'd better hold your tongue. You think you're so clever, don't you? You stole from the lighthouse keeper. You think that's true just because you read it in my diary? Without the thing I was supposed to have stolen, you can't prove shit. No, nemyslím si. Nicméně, tady máme takovou novinku. Já to zase dlouhý video. A sice tohle. Kurňa, jdi do toho baru. Tak. A sice... I need a lockpick. No tak. To to mělo odemknout. I need a lockpick. No tak, to jsem teďka pro šastroval. A bože. Nahoru se to ještě nejde dostat, mám takový pocit. Ale, dáme tady ještě jednu novinku. Vyspíme se. Uvidíte takovou zase záležitost malinko jinou. To za to stojí přece jenom, byť to bude delší už to video. Co to je? Oh, fuck. Něco se tady prostě děje. Otázka je, co se děje. What kind of shit is going on here? Tady jsou nějaký světlušky. Tady je popel duší. Tam teda určitě se sbírám. Ano, tady není možný dostat se nějak moc daleko, jo. Hlavně. Mě to potom začne vracet zpátky. A mám takový pocit, že po určitý době mě to vykopne jakoby jinam. Nebo spíš se tady... Jo, ještě to máš něco co udělat, to je mi jasný. A já přesně vím sice, co tady máš udělat, ale já tam nechci jít, protože popel duší a chci co nejvíc. Jo, aha, oni tady kolem toho lítají ty světlušky, jasně, už to chápu. Takže tam někde by mohl být vzadu další, takže tam ještě skočím. Tady je jeden. Tak tam mě to nepustí, škoda. OK, jdeme teda na tu finální rozpravu. Mendoza, duch Mendozy. Oh, I knew it. Now he's going to talk my ears off. What the fuck is going on here? Now don't tell me. You're surprised. Wait a moment. It's always the same with greenhorns. First total disorientation, followed by utter denial. Finally they reach desperation and madness. But rest assured, once total indifference settles in for all eternity, you won't notice much anymore. Jo, tato postava ho vlastně nezná, to znala ta předchozí. Jak je to Inquisitor Mendoza z jedničky. And who are you? You don't really want to know that, believe me. Too many questions would only drive you further along the path to madness. But I need to know what's happening to me here.
You're starting to bore me. Find someone else to bombard with your inane questions. I need to be elsewhere. Stop. Wait. What a nightmare. No, Mendo zase myslel, že jsem mrtvej, jo. Burns is still my doctor. Maybe he'll have something for me. Tak, budem spát do rána. To už bude na pohodu. Ono je to podle mě naskriptovaný, že vlastně tam těch spánků s příběhem je jenom určitý množství. Tak, tady s tím nic moc nevyvedem, tady s tím taky už nic moc nevyvedem. Takže tady bych to asi utnul a budem pokračovat příště. Ukazuje mi vůbec něco to astrální vidění, zatím ne. Nevadí. Budem pokračovat příště. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište mi do komentářů a někdy příště.